Ahoj, já vás vítám u mýho dalšího videa, nevím, co to bylo. Ahoj, já vás vítám u mýho dalšího videa a tentokrát to je teda video o mým těhotenství. Ježišmarja, to je tak strašně divný to říkat nahlas. A jsem z toho hrozně nervózní a vy se postupně dozvíte proč. Takže ano, jsem těhotná. Jak už jste se mohli dozvědět z toho sestříhaného videa, kde jsme to vlastně oznámili s manželem, tak ano, čekáme miminko, ačkoliv teď je to takový ještě... Já to opravdu točím pár dní potom, co jsem se to dozvěděla, což hodně jsem o tom uvažovala, jestli ano nebo ne, ale říkám si, dokud to mám všechno v hlavě, tak to natočíme, pokusíme se být v klidu, a opatrní a zkusíme to. Samozřejmě, do třetího měsíce je to rizikový. Já mám strach dvakrát tolik a všechno se dozvíte proč. Ale jsem teda těhotná. Ten strach mám z toho důvodu, že už jsem těhotná jednou byla a moje těhotenství skončilo zamlklým těhotenstvím. Respektive zamlklým potratem, kde nemáte absolutně žádný příznaky a prostě miminko přestane růst a tělo není schopný to dostat, to embryo dostat z těla samo, znamená, že pak jako následuje kiretáž. No, z toho důvodu mám samozřejmě strach, jsem opatrná. Zatím jsem byla jenom na první prohlídce, kde mi paní doktorka potvrdila těhotenství, kde mi dala ultrazvukovou fotečku, kde není ještě vůbec nic vidět. A dneska je, ježišmarja, dneska je 30. prosince. Hodně přetočený video. Dneska je 30. prosince a 18. ledna mám mít na tu prohlídku, kde by mělo být slyšet srdíčko. Mám z toho hrozný strach, protože právě na té prohlídce se to tenkrát ukázalo a já se snažím, samozřejmě je to náhodný jev, nemělo by se to opakovat, snažím se být v klidu, snažím se odpočívat, snažím se netahat těžké věci, snažím se nejíst to, co bych neměla, což jsou hlavně jako syrový maso, co jsem teda nikdy nejedla, ale týká se to i suši. Syrový maso, nějaký plesnivý síry, pokud vím, samozřejmě tvrdý alkohol, tak to by mě ani nenapadlo a takové věci. Takže snažím se být opatrná, ale ten strach tam je, ta nervozita tam je, ale i z toho důvodu jsem si řekla, že to natočím, buď se to vydá nebo nevydá, ale budu to mít takhle čerstvě, kdy mám všechno v hlavě. No, já teda upřímně doufám, že tady to video jsem vydala, že je všechno v pořádku. A teď už se v tom nebudu babrat. Chtěla jsem vám teda říct, jako, jak jsem otěhotněla a tak dále, co mi třeba pomohlo. Jinak, ještě chci říct, pokud jste... to je takový blbý, to tady zmiňovat, jako když je, to je taková radostná událost a budu tady zmiňovat tu, na kterou už bych měla zapomenout. Na kterou už bych měla zapomenout, ale já jsem tenkrát natočila to video o zamlklém těhotenství. Takže koho by to zajímalo, tak se můžete podívat, dám vám to buď sem nebo sem, nevím, kde to vyskočí. A můžete se podívat teda na tady to video, kde o tom mluvím úplně otevřeně, protože si myslím, že by se o tom mělo mluvit. Tak a tím to tady ukončuju, protože teďka už to bude určitě zdraví a budeme oba zdraví a bude všechno v pořádku. Tak, prvně teda bych chtěla zmínit, jak to vlastně probíhalo po té kiretáži. Ačkoliv už se k tomu nechci vracet, tak mohlo to spoustu žen potkat a neví třeba co a jak dál. Já jsem čekala, já jsem měla nařízený 6. nedělí. Během toho 6. nedělí jsem pak šla k paní doktorce, která mi řekla, že se všechno nádherně zahojilo a všechno je fakt úplně perfektní a dopadlo to nejlíp, jak to vůbec dopadnout mělo. No, takže to teda bylo tady, jsem z toho fakt nervózní. Takže to teda bylo na té prohlídce, jinak teda jsem 6 týdnů nesměla mít pohlavní styk, měla jsem odpočívat a tak dále a tak dále. No, takže jsem prožívala takový 6 nedělí. No a potom 6 nedělí už se tam to naskytla ta možnost, že už bychom mohli mít miminko, ale jakože zkoušet to, ale samozřejmě paní doktorka říká, že lepší je počkat jednu menstruaci, nebo že doporučuje počkat jednu menstruaci. Tu jsem počkala a pak jsme to teda zkusili. To se nepovedlo,
Měsíčky jsem dostala, byly teda hodně silnější než normálně, ty druhý myslím, takže jsem vlastně měla dvě menstruace. Budu tady normálně mluvit o takových věcech, doufám, že vás to nějak jako nezaráží, protože to k těhotenství patří. Nebo menstruace těhotenství nepatří, ale prostě jsem to tady takhle chtěla zmínit, jak to bylo po kiretáži. No, takže jsem měla dvoje měsíčky a hned teda po kiretáži jsem začala znovu brát prášky, respektive pokračovat. Já tady nemám krabičku, zkusím tady vám dát fotku nebo něco. Já beru Femibion jedničku, beru to už od prvního těhotenství a beru to po kiretáži až doteď, opravdu pravidelně to beru. Dám si jeden prášek, zapiju to vodou a tady to beru, jiný vitaminy neberu. Takže tohle to beru už od kiretáže. No a pak jsme se teda jako začali snažit. To snažení vypadalo tak, že jsem si dělala ovulační test a tak nějak jsem si hlídala plodný dny, ale musím říct, že jsem na to tolik nemyslela, že jsem třeba, že bylo to okolo těch Vánoc, tak jsem myslela úplně na jiné věci a spíš tak jako, že to zkusíme a moc jsem nad tím nepřemýšlela. No, ještě teda, co jsem brala na to otěhotnění. Tak ještě mi kamarádka doporučila na otěhotnění kontrihelový čaj, který jsem pila dvakrát denně. Nebyla jsem troškař. A pila jsem to dvakrát denně a pak teda ještě to ty prášky, ty vitamíny jsem brala, ten Femibion. A ještě jsem od mojí mamky dostala, sice až na Vánoce, ale dostala jsem od mojí mamky tady toho anděla početí. Zaměříš se? Což je vlastně, a je tady napsáno, že při touze o uzlíček štěstí nás rád vyslyší anděl Laila, který je andělem početí. Pomyšlením na něj nám pomáhá oprostit se od případného stresu a nejrůznějších strachů doprovázejících snahu o děťátko. Pozitivně naladí a sklidní naši mysl, aby nestrácala naději, vrací sebevědomí, dodává sílu dále bojovat, odrazit se, abychom mohli opět stoupat a nakonec se dočkat svého vysněného zázraku. Takže to jsem dostala od mojí mamky a jo, já jsem fakt na ty anděle a jsem taková jako pověrčivá. A pak teda ještě nosím u sebe tady to křídlo, který jedno má můj manžel a jedno mám já, což jsou vlastně ochranný křídla. On to má do auta a já to mám u sebe, protože mám pocit, že nás to jako chrání. Ale tak to už jsou takový blbosti. Fakt, já jsem na to pila kontrihelový čaj a brala tady ten Femibion a jinak nic víc. No, tak teda teďka jdeme na to, jak jsme se to vlastně dozvěděli. Tak, já jsem to měla podle všeho dostat 25. prosince, podle toho kalendáře, který mi teda vždycky seděl. Tak jsem to měla dostat 25. prosince. Měsíčky. Jenže mi byla jsem, tak 2 týdny zpátky jsem byla furt unavená, často mě bolela hlava, často mě pálila žáha. Já to tady mám vlastně napsané ty příznaky, ale já vám to pak zhrnu ještě jednou, ale spíš tak jako teďka rychle. A úplně ty největší příznaky byly únava a to, že mi bylo ráno špatně. Tak to byly ty úplně největší příznaky, že mi bylo ráno zle. Tak jsem si říkala, že to není možné, když mě nikdy nebývá špatně. A já beru ráno prášky na štítnou žlázu a ty jsem nebyla schopná pořádně do sebe dostat. Tak jsem si říkala, to není možné, já jsem nikdy netrpěla prostě na nevolnosti a tak, ale to se přece ještě nemůže ukázat tak brzo, ne? No, 23. jsem to nevydržela a šla jsem prostě večer normálně do sprchy, večer, a říkám, tak já si udělám test. Ale měla jsem v hlavě, že prostě ten test nevyjde, protože já jsem fakt věděla, že se tam ukáže jenom jedna čárka nebo maximálně duch, protože jsem vlastně byla 2 dny před očekávanou menstruací. A když jsem byla těhotná poprvé, tak 2 dny před očekávanou menstruací mi to ještě neukázalo absolutně nic. Ani toho ducha. Až den před očekávanou menstruací mi to ukázalo ducha. No a říkala jsem si, ještě mám 2 testy, tak si prostě jeden udělám jen tak pro klid. Ale prostě v hlavě jsem měla, že tam nebude vůbec nic a tušila jsem to, věděla jsem to, že tam nebude vůbec nic. No, tak jsem si to teda jako tam dala, prostě jsem to tam dala do té moči, ten těhotenský test a šla jsem do sprchy nebo někam jsem šla, nevím. No a pak jsem šla k tomu s tím, že to vemu, s tím, že tam nebude nic, nebo maximálně duch. A teď už mi to teda nepřijde tak, ale předtím se tam vybarvily úplně neskutečný 2 výrazné čárky. Já vám to zkusím ukázat. Ale nevím, jestli to jde vidět. Asi jo. A byly tam 2 úplně výrazné čárky. Tak jsem volala manželovi, ať okamžitě přijde do koupelny. Brečela jsem. Takhle jsem se klepala a volala jsem, ať okamžitě přijde. Tak teda doletěl.
viděli jsme tam ty dvě čárky, tím pádem nám došlo, že teda rozhodně to nemůže být, jakože rozhodně nemám dostat rozhodně nemám dostat měsíčky 25., ale dřív. A už mám po, protože ty dvě čárky by tam nebyly. No a tak jsem si ještě udělala ten večer, úplně ten samý večer, jsem si udělala tady ten tyčinkovej clear blue, kde se mi ukázalo úplně nádherný plusko. Doufám, že tam nevidět. Jo. Úplně nádherný plusko, na který jsem jenom čučela a říkala jsem si, to není možný, jak se to stalo, jako. Nechápu to. Takže to byl asi ten nejkrásnější dárek pod stromeček. 23. večer jsme to zjistili. 24. ráno jsem si valila udělat tady ten clear blue digitální, který už zmizel. On zmizne do nějakých 24 hodin. A vy to vlastně takhle do toho namočíte a ukáže vám to, v jakým jste týdnu odpočetí. A já jsem byla 2-3 týdny odpočetí, to znamená nějaký 5. týden. Což opravdu podle poslední menstruace, kterou jsem měla 19. listopadu, tak to sedělo. No, takže tady tenhle jsem si udělala, zjistila jsem teda, v jakým jsem týdnu. Ještě jsem si koupila včera tady ten, který si půjdu udělat, který je nějaký kapátkovej. A samozřejmě já už vím, že jsem těhotná, ale chci ho na památku. Takže tady ten si ještě půjdu udělat. No, a to je teda, jak jsme to zjistili. A no, to je, jak jsme to zjistili teda. Pocit, když jsem se to dozvěděla, tak to bylo jako neskutečný. To bylo, fakt říkám, klepala jsem se, brečela jsem, nečekala jsem to a měla jsem z toho strašnou radost. Tak, já vám teď řeknu příznaky. Příznaky jsem měla nevolnost ranní, což už jsem teda říkala. To jsem fakt jako, že mi nebylo dobře, nemohla jsem do sebe dát prášek a asi jeden týden mi bylo blbě jako od rána do večera. A pak už jenom teda ráno, ale nezvracela jsem ani jednou, musím to zaklepat, ale nevolnost jsem měla. Únava, unavená jsem byla, fakt já jsem třeba vstala ve 12 a usínala jsem v 5 u televize. Fakt to se mi nikdy nestalo, takže unavená jsem byla hodně. Pár dní před testem mě začaly bolet prsa, respektive bradavky, takže jsem se jich nemohla ani dotknout. Ještě furt to bolí, ale už to není jako úplně tak strašný, ale bolí to furt. Ale to bylo předtím úplně hrozný. Bolest hlavy jsem měla taky strašně často. A co jsem teda měla? Tak jsem měla pálení při čůrání. Já jsem si myslela, že to je zánět. A paní doktorka mi řekla, že zánět nemám. Takže to byl jeden z příznaků těhotenství. Takže i tohle to může být příznak těhotenství. Občasné pálení žáhy jsem měla. To jsem taky měla předtím jenom v těhotenství. Takže to jsem věděla, jestli něco děje. Časté čůrání. Já jsem chodila furt čůrat. Vlastně chodím doteď, ale už to není tak strašný. Ale chodila jsem furt čůrat. Což běžně já nemám, takže tohle to. Změny nálad. A to je strašný, to mám doteď. Neustále jsem brečela kvůli každé blbosti, tady mám napsaný. Tak bych to změnila na neustále brečím kvůli každé blbosti. Vůbec nemůžu sledovat TikTok, protože jakmile tam někdo dá takovýto video s pejskem, že neskroluj dál, nebo už mě nikdy neuvidíš, nebo jednou se svým pejskem potkám v nebi nebo něco, tak to absolutně nemůžu vidět. A brčím kvůli každý reklamě, kvůli každému filmu, kvůli každý pohádce a za chvíli zase se směju, takže tohle je úplně strašný. Přecitlivělý čich. Začalo mi teďka strašně moc věcí smrdět. Fakt jako třeba klobásy, jsem dřív jako domácí klobásy, jsem dřív zvládla, teď mi to strašně smrdělo a celkově ten čich mám úplně jak ohař. A je to teda dost nepříjemný, protože třeba když něco fakt páchne, tak já to cítím dvakrát tolik, až je mi z toho na zvracení. Takže ten čich, to je docela nepříjemný. Pak jsem měla taky výtok, který byl slabý a bezbarvý, ale měla jsem výtok. Samozřejmě nedostala jsem menstruaci, to byl ten nejdůležitější příznak. A co jsem teda měla, nebo co mám stále, tak nadýmání. Já se po každém jídle nadýmám a strašně mě to rozčiluje, protože mám pak pupek jak v 9. měsíci, ale já jsem jenom prostě, jenom se nadýmám a to je strašný, to fakt jako, to je asi to nejhorší, protože fakt vypadám jak tlusťoch. Noční nespavost, to jsem taky měla a mívám to ještě občas doteď. To je fakt nepříjemný, že v noci nemůžu spát.
v noci nemůžu spát a přes den jsem unavená. Pak tady mám čas tomu dloby a závratě. Já jsem třeba šla vysát a vždycky jsem byla úplně v pohodě a najednou jsem si prostě musela sednout po tom vysávání. Nebo furt mi je hrozný teplo. Jakože opravdu furt mi je hrozný teplo. Já jenom něco udělám nebo jenom jdu s lakem na procházku a hned je mi na omdlení a teplo a tohle je docela nepříjemný. No a nakonec pozitivní těhotenský test. Tím jsem to zjistila, že jo. Tak, jinak na vyšetření už jsem byla. Já vám ukážu, jak to miminko vypadalo. No, vypadalo, to není jako miminko. Když jsem to zjistila, takhle, vidíte, že to není vůbec nic. Ale takhle to jako vypadalo, když jsem to zjistila. Já jsem to zjistila 4 plus, no nějaký pátý týden jsem zjistila. No. A úplně teda naposledy bych vám tady chtěla ukázat fotečku, kterou už máme, protože u paní doktorky jsem byla 28. prosince. A je dobrý, že 28. srpna jsme se s manželem brali a 28. prosince tady máme fotečku z ultrazvuku, tak to se mi fakt jako líbí. A tady mám teda už, moje paní doktorka tomu říká jako domeček. No. Je teda fakt, že tohle to bych asi měla řadit spíš k druhému měsíci, tak tam to když tak uvidíte taky. Ale tohle je teda můj první ultrazvuk, já vám to musím ukázat ještě jednou. Takhle to teda vypadá a bylo všechno teda v pořádku. Paní doktorka říkala, že je velký tak, jak by být mělo a byla hrozně nadšená. Já jsem byla teda z toho taky nadšená, ačkoliv strašně nervózní a strašně se na to těším. Mám z toho hroznou radost. No a to už teda všechno dnešního videu, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího videa, u dalšího těhotenského deníčku, doufám, a mějte se krásně, ahoj!